Přátelé, tak toto mě tady vyskočilo a to si nedovolím vás s tím neseznámit. Echo 24, bez dividendy ČEZu hůř než Babiš za covidu. Eurostat výrazně zhoršil loňské vládní hospodaření. No za to může Babiš, ještě přeci. Jo, podívejte, 5 lajků. No jo, a teď se na to podívejme. A tady jsou pat a mat. Pat a mat. A podívejme se na to. Statistický úřad Evropské unie, Eurostat, ten bude určitě obviněn, že upravil čísla ohledně loňského vládního hospodaření. Podle nejnovějších dat vláda hospodařila s deficitem ve výši téměř 347 miliard, což je o 58 miliard více, než kolik kabinet Petra Fialy ODS uvádí. Aktualizovaná data zveřejnil Český statistický úřad ČSÚ. Eurostat mimo jiné neakceptoval mimořádnou dividendu ČES. Saldo hospodaření vládních institucí za rok 2023 se oproti jarním notifikacím zhoršilo o desetinu procentního bodu a skončilo v deficitu 3,8% HDP, především v důsledku aktualizovaných informací o dani z příjmu právnických osob. Relativní výše dluhu poklesla na úroveň 42,4% HDP. Tak to jediné tady asi řeknou. Poklesla, jo, relativní výše dluhu. Ale to absolutní číslo, to oni nikdy neřeknou. Uvedla Helena Houžvičková, ředitelka odboru vládních a finančních účtů ČSÚ. Saldo hospodaření vládních institucí za rok 2023 bylo revidováno oproti notifikacím z dubna 2024 o minus 19,7 miliard. Zhoršil se nejen výsledek hospodaření ústředních vládních institucí, jo, minus 13,2 miliardy, jo, ale i hospodaření místních vládních institucí, minus 7,2 miliard. Hlavním důvodem snížení deficitu byly aktualizované údaje o daňových příjmech od právnických osob. Víte, to jsou výsledky. Další, to je ta zase, to je prolhaná vláda, co? Jak, no a mě už tady nic nepřekvapuje. Tak jistě to zase svedou na Babiše, jo. Hlavní ekonom Trinity Bank Lukáš Kovanda označil nová data studenou sprchou z Bruselu. Fialova vláda loni hospodařila s větším deficitem než Babiš za covidu. A to obviňovali, jak rozhazuje peníze, víte? Tak teď rozhazují ještě víc, opravil Eurostat. Takže další argumenty falešné tady, jo, těm dvěma šaškům, že jo, Patovi a Matovi nevyšly. Eurostat opravil vládní čísla, Fialova vláda loni hospodařila s větším schodkem než ta Babišova v roce 2020, tedy v prvním roce covidové pandemie. Vyplývá to z dat, která dnes zveřejnil Český statistický úřad na základě konzultace s Eurostatem v rámci tzv. Notifikace, poukázal Kovanda. Tak to vám v televizních novinách samozřejmě taky neřeknou, že jo? No, během druhého notifikačního ověřovacího cyklu Eurostat opravil původní čísla a stvrdil zhoršení výsledku hospodaření českých veřejných rozpočtů v loňském roce o dalších 19,7 miliardy korun. Statistický úřad Evropské unie tím fakticky znatelně zhoršil výsledek loňského hospodaření vlády. Uvedl Kovanda s tím, že deficit vlády, respektive ústředních vládních institucí, tak loni činil takřka 347 miliard korun. Zatímco dosud na základě první jarní notifikace Eurostatu ČSÚ uváděl cifru necelých 334 miliard. I ta však byla výrazně vyšší než deficit státního rozpočtu za loňský rok, který podle vlády činil necelých 289 miliard korun. Vidíte, připomněl Kovanda, další sprostá lež. Babišova vláda v prvním roce covidu, který dle téže časové řady ČSÚ, respektive Eurostatu, hospodařila se schodkem necelých 345 miliard korun. To je, víte, tak. No jasně, tak Babiš, že jo. Tak tady se na ně podívejte. Pat a mat.